Takže čau, mé jméno je Crazy.cz a já vás všechny vítám u nového videa, tentokrát z druhého dílu ze serveru crafty.cz a doufám, že už nemám problémy s mikrofonem a celkově problémy, takže já bych se šel pustit do toho. A v minulém díle jste mohli asi tak vidět, že jsem dělal branch mining, ne, to jsem nedělal v minulém, jo. A ještě vás chci informovat, že jsem hrál v offscreenu. Přesně tak. V offscreenu. A tohle jsem si tu udělal na branch mining, aby jsme si nemuseli dělat design u branch minu, tak prostě půjdeme sem. Zatočíme doprava. Tady chci ještě něco udělat, ale uvidíme, jak to půjde. A asi se budete ptát, kde jsem vzal diamondy. Diamondy jsem vzal od Froggyho, neboli Froggy.cz. Díky a si to snížím na tolik článků. A můžeme se pustit dál. Mně to přijde, jako kdybych měl lagy. Je to možný? To nemůžu. Já mám zase halušky. Teď tím. Ujde. Pozdrav. Dobrá. Jsem crazy. Tak a jdeme to vytěžit. Ten diamond pickaxe vypadá hustě. A my bychom si to mohli dát sem. A ta sekera vypadá taky hustě, to musím uznat. Máme torčky, ne. Tak doufám, že to budou nějaký skeletoni. Tak. Skeletoni vypadají stejně, takže to. A my bychom mohli jít zase branch minovat. A uvidíme, jak nám to půjde. Au. Tak, branch minujeme. Počkej, je to diamond, jo. A kdybyste se ptali, co mám na diamond pickaxeu, tak tam mám silk touch 1, efficient 3 a unbreaking 3, což je docela dobrý, jako ujde to. A asi jste někteří z vás mohli vidět livestream na Freakmovies. Třeba tam už jsem nebyl pěkně dlouho na tom kanále přihlášený. A to. A doufám, že se vám moje videa budou líbit. A ještě chci připravit let's play ze hry Sniper Elite V2. A ještě si musím popravit pozadí, protože pak se stanu partnerem u fullscreenu. Ani nevím, k čemu to je. Ale jako, mohli bychom se stát partnerem. Kolikátý více jsme? Tak málo, jo. Takže jsme to vytěžili. To ne. Oh my god. Tak, jdi. A udělal jsem si novou miniaturu, mám i na to tutoriál, jak udělat takovou miniaturu, jakou budu mít v tomhle videu. A tohle video nechci dělat zas nějak dlouhý, chci ho mít tak 20 minutový, cca. To jsme mohli mít. Tak, to už je celkem výška tam, což je taky fajn. A teď nevím, jestli tohle je cobble nebo stone. Jo, to je stone. Super, já myslel, že to je cobble, ale to je úplně jedno. To je vedlejší. A já to tu zničil. Je to možné? Já si myslím, že to není možný. A chci si udělat svůj vlastní texture pack, takže si ho udělám v dalším dílu, ho budu mít už aktivovaný. A si myslím, že to bude fajn. A tady bychom si to mohli ještě vytěžit. A jak jste tam asi mohli vidět, tak v prvním díle prostě, když jsem se seznamoval, no bez zvuku, protože jsem mi nějak porouchal bandikem a nenatáčel mi zvuk, ale když jsem si přehrál to videjko, tak to snímalo zvuk, což já úplně nechápu. Ale teď by to už mělo být OK. Tak. Tady máme iron.
super, super. Tak. Jako musím říct, že to vypadá dobře. A mě ta písnička už tvoje docela. Jenom ten. A znáte to prostě tak. Píšeš barev. Tak. Ještě si to tady vytěžíme. A mohli bychom jít na nějaký to dřevo. Aha. Aha, Tak, máme už toho celkem dost. A my si to můžeme udělat už na to no. Prostě víte co. Na stone bricky. Tak. Mohli bychom si to dát do čestky. Lol, ten svět vypadá docela fajn. Tak, jdem. Ti. Tak, ještě tady nahoře. A já si pnu texture pack, protože ten si chci pak udělat sám. Ale teďka budu mít mezi základní a mě bolí hrozně rameno, ani nevím proč, jo. Já do něho dostávám křeče. Jo, tak moc to je nejlepší. To se mi líbí nejvíc. Já vím, je to takový, jak kdybych to měl na menší grafiku. Sice to mám na menší grafiku, ale mně se to líbí, takhle spojím potom a uděláme farmu na skeletony. Jo, proč ne, ale až točím. Tak, hezky si to tady zničím. Tak, můžeme se je vykraftit. Když už jsme na serveru crafti. .cz, jo. Přesně tak, jsme na crafti.cz. Oh yeah. Ne. Tak. Jdeme si to ještě tady zničit. Ještě pár si jich tu ještě pokácíme. Ale přesně nevím. Tak. A ještě tady. A v dalším díle byste mohli už vidět tu farmu na skeletony, takže celkem fajn. A mě bolí to rameno jako něco, jak něco. Jo, wise. Tak, máme další. Ještě tady bychom si mohli vytěžit. Tak. Hop. Ještě tak. Ale kávy se tu neukázal docela dlouho na tom serveru. Což nevím čím to je, proč. Jako, jak. Čím. No, tak, to je jedno. A ohledně mýho kanálu bych vás chtěl informovat, že tam teda budu natáčet Sniper Elite V2. A pak bych tam chtěl natáčet ještě Bioshock Infinite a možná Tomb Raider 2010. Ne, 2013, jo. Takhle se to jmenuje, já nevím už. Jo, 2013, to je jasný. Jo, ale nevím proč, ale fakt mě, jo, bolí jak něco. Já s tím moc nemůžu ani hejbat. Tak, teď si to ještě vykraftíme a jdeme lomeno home. A co tu máme? Bychom si mohli udělat sklad. Přemýšlím o tom. Že jsme si pak udělali cestičku na branch mining a tak. Můžeme ještě. Ale já nemám lopatu, takže utíkáme si udělat lopatu. Uděláme si iron, protože diamond to nemá cenu si dělat lopatu. Tak. To řekne skoro každý, že to nemá cenu dělat lopatu z ironu fuj.
Takže si ji nebudeme dělat z ironu, tak. A jdeme si to tady vytěžit. No. Já ten gravel docela dost potřebuju, takže jdeme fakt těžit. A chtěl by to možná i uhlí nějaký. A ne flint jenom. Flintky jsou sušenky, ale ne křmeny nebo tak. Nevím, kolik toho budu potřebovat, takže nemám to nějak vypočítaný. Dělám to prostě for fans. A doufám, že se vám tenhle gameplay, tenhle díl bude líbit. A já už zase nic nevidím, sakra. Já ho zase překecám tentokrát Barťase, jestli by mi půjčil diamond, aby jsme měli víc a víc diamondů, znáte to. Znáte ty čorky nebo kšefty prostě z těch diamondů a tak. Takže jo. Yep. A tak. Bychom si mohli udělat cestu. Když už takhle. Jo. Tak, a teď bychom si tu mohli udělat takhle ten zkus, nebo prostě nějak tak. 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 Pak ještě tady i menší schody. Tohle sem nechci. Tak, pak sem. Sem. Pak máme takový schody. No, takový točící, fuj. Už ani vyslovit mi to nejde. Tak. Tohle si zničíme a... Ale jo, to nejsou zase tak špatný schody. Tak, my si to hodíme tak. A jdeme si udělat stěny. Tak. Tak. Konce mi to líbí, jo, přesně. Pak ještě tady. Tam budou ty schody, takže by to šlo i vidět celkem. Takže to tam právě takhle nechci. Chci to tak. Ježiši, skeletonů, tak. Nech to. Ti říkám, nech toho. A vidíš, šikulka. Jak bych jsme si to udělali. Tak. Pak tady. Tady bychom si mohli dát ještě gravel. Takhle. Lopatu bychom si mohli dát sem mezi tím. Tady budeme hodně těžit hlínu. Jako kopat. Takže to by nebyl moc dobrý nápad, jakoby nemít lopatu. Tak, jo. Takhle jsem to chtěl. Přesně, tak. Teď tak. Tak. A pak. Takhle. Sem. A musíme si dát další stone bricky. Stone. Stone. Tak, dáme si tyhle, těch víc.
ten stack. A torčky bychom si tu mohli dát. Tak. Jo, mě bolí to rameno. Ale fakt brutálně. Mě bolí. Takže my si to tu musíme ještě podložit. Aby to drželo, aby ten gravel nespad. Tady budou ty schody. Teď si to takhle propojíme. A tady budou pak ta cesta na ty skeletony. Ale no jo. Pak. Tohle jsem nechtěl. Pak tak. Tohle musíme tady vytěžit, aby nám to nepřekáželo. Pak. Tak. A tak. Jo, takhle by to mohlo být. Ještě tam. Takhle. Jo, takhle by to mohlo fakt být. Tady bych dal sleby. Pak by mohlo být tady. Jo, mohlo by to být. Takže super. Už to máme i vymyšlený. To je co říct. Tak a tady dál. Pak co tady bychom mohli dál? Nebo víte co, to můžeme udělat rovnou takhle. Kdyby přímo cestičku. No, to už je lepší. Nebo to aspoň mně se to víc líbí. Ale já bych tam nedělal ten gravel a dal bych tam ten stone brick, aby to tomu ladilo. A další zombík. Čekej. Tak, další na zabití. Au. Oh shit. Hoď sem. Ještě ty. Tak, to byla vražda. Napíšeme lomeno home a jdeme se najíst ještě tomu. A ta písnička mě štve. Music. Music a dáme si... Tak jde pouk. Dáme si to na 5 až 4. Tak, dáme si vypálit ještě tady to kuře. A mě svědí ucho. Co jsem tu chtěl? Jo, ty sleby. Aha. Tak a schody. Tohle obětujem. 4, 5, 6, 7 bude stačit. Tak, máme taky 7, máme dohromady 28. Takže napíšeme lomeno back. A jdeme si je sem šoupnout. Chápu. Tak, sem si dáme další schody. Nebo víte co, ty schody bych si nechal, dal bych sem ty sleby. Ze stonu. To by zase pak už nevycházelo. Víte co, dáme tam ty schody a nezájem. Když už jsme si je udělali. Tak, pak tady. Teď si to musíme udělat o jedno větší. A kde máme stone brick? Tady, super. A AFK. Takže já to střihnu a uvidíme se, až to budou mít většinou hotový ty chodníky, takže mezi tím střih. Takže jsme po střihu a můžete vidět, jak jsem to dodělal. Tady jsem to dodělal na ty skeletony takhle. A tam se ještě rozmnožujou a
Jejda, tady to nemám dodělaný. A to by bylo asi vše v téhle prohlídce. Když si takhle prohlídnem, tam máme teda ten branch mining, tam si pak dáme ještě ceduly. Tady to máme a pak jsem si venku udělal takovou menší budku, neboli jak bych tomu řekl, jako baráček mini, kediboudu a tady máme hlínu, je to možný. A tady máme ta kediboudu, mně se ta pro mě líbí a tady bychom si mohli udělat ještě o jeden dopředu. Tak. To zničit. Jo, teďka to je ještě cool. Ještě víc cool. Takže já jsem s tím spokojený. Nevím, jak budete vy s tím spokojený, ale já jsem s tím teda spokojený. Až. Takže mně se tam nevejde, jo. Musíme něco vyházet. Síry nebudu potřebovat. Ale tady už není co. To tam místo toho. Kosti a styky máme tady. Takže dámy a pánové, pokud se vám tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte ohodnotit video lajkem. A aby vám neuniklo žádný jiný video, tak dejte subscribe, je to na vás. A můžete sdílet i tohle videjko. Takže dámy a pánové, moc byste mě podpořili. Takže dámy a pánové, pokud se vám tohle videjko líbilo, tak dejte palec nahoru, po případě subscribe, no, to už jsem říkal, že? No, takže prostě uvidíme se u dalšího videjka a čau.